Jakékoliv MSX, jedničkové, dvojkové, 2 plus nebo Turbo R, jde vylepšit tedy periferiemi. OPL4 a grafickou kartou s čipem V9990. Separátní grafický výstup umí RGB, které je vyvedeno na VGA konektor a nevyužité piny jsou obsazeny kompozitem a SVDem. To je obvyklá konfigurace těchto karet. Protože má karta separátní grafický výstup, je potřeba použít dva monitory. Jeden pro výstup původní a jeden pro nový výstup. Podívejme se teď na nějakou hru v akci. Protože běžné MSX má dva sloty, je potřeba použít expander, v tomto případě rozčtverku na čtyři subsloty. Je potřeba experimentovat, jaká konfigurace, v jakém zasunutí slotů, které hře vyhovuje, protože systém je dost citlivý a ne vždycky externí obrazovka nastartuje. Zapínáme Myths and Dragons. Startuje se nám MSX. Na druhé obrazovce problikne inicializace čipu a můžeme si rovnou vybírat zvukový čip. Hra funguje jak s FM-pakem OPLL nebo Music modulem z OPL1. Můžeme si ovšem vybrat i OPL4. Po volbě hráče se nám spouští hra s grafikou takřka v automatové kvalitě. Ještě jednou si užijeme automatovou kvalitu, teďtokrát s hrou Life on Earth. Navazuje na populární titul Life on Mars. Zase se nám inicializuje video. Můžeme si zvolit opět z výběru zvukových modulů. Takto zní intro s FM pakem. A teď zvolíme OPL4. Kvalita ve zvuku je slyšitelná. Opět tu máme automatovou kvalitu grafiky, zvuků i hudby. Ale legrace je, že to samé si žijete s úplně obyčejným MSXem. Připojíme grafickou kartu, připojíme si OPL4, zasuneme cartridge s hrou. A jsme tam, kde jsme byli s Turbo R.
Hejta krajta, i hru si zahrajeme. Legrácka je, že externí grafika s čipem V9990 se dá připojit nejenom k MSX. V současné době se dá připojit i k Amstradu CPC nebo k Enterpriseu.